Dámy a pánové, dnes se podíváme na levely 4 a 5. Neboli opuštěnou kancelář a hrůzný hotel. Má videa mohou vznikat jen díky mým členům. Největší dík pak patří mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lili Singer, Riku Vikingu, Bazard Studios, Kapsa Danovi, Hydrogen Bond, Studio Wolf a taky Radovanu Kováčovi. Tak vítejte. Level 4 je bezpečný, zabezpečený a s minimálním počtem entit. Vypadá jako prázdná kancelářská budova, takřka bez jediného nábytku. Je to úroveň, ve které máte největší šanci najít mandlovou vodu. Je to doslova všude. Vytéká například z různě rozmístěných fontán a nebo ji můžete najít v nádrži s vodou. V některých místnostech můžete narazit na okna. Ta bývají zatemněná. Pokud nejsou, pozor, nepřibližujte se k nim. Místo hezkého výhledu by vás... Buď byste se dostali do levelu 1,5 za matkou, a nebo by vás chytla entita, která se za nimi občas skrývá. No a nechtějte vědět, co by s váma udělala pak. Takže radši se od těch oken držte dál. Jak už bylo řečeno, jinak tady nemoc entit nenarazíte. Občas se teda mluví ještě o houndech nebo delerech. Jeden člověk dokonce tvrdil, že na téhle úrovni viděl usměváčka neboli smilera, ale to se nepodařilo potvrdit. No a díky tomu, že tady moc entit není a že je tu docela dost mandlové vody, tak se tu samozřejmě schází docela dost lidí a je tady docela dost základen, komunit a tak dále. Takže docela dost dobrý místo na obchodování a vlastně celkem bezpečná zastávka na vaší cestě. Najdete tu například základnu Megu Omega, což je druhá největší základna Megu v Backrooms. Nachází se blízko východu do levelu 5 a 6 a je silně střežená. Další skupinou je náboženský kult Amor Incrementum. Těch je 10 a z nějakého důvodu uctívají zemědělství? Nicméně jediný, co pěstují, je nějaká plíseň nebo něco takového, co sebrali v levelu 0 a 1? No, každopádně jsou extrémně nepřátelští, pokud jim teda nepřinesete nějaké náboženské předměty, jako například sošku Ježíše a tak dále. V takovém případě by mohli chtít i obchodovat. No a pak je tu skupina TBD, což je zkrátka pro bude určeno, nebo označeno, nebo něco takového. Tato skupina má 6 členů a sbírá všechno možný. Většinou vás budou ignorovat, dokud s nimi nezačnete interagovat. A pokud s nimi budete chtít obchodovat, tak... No, řekněme, že obchodují s dost divnýma věcma, který ani nemají na první pohled a možná ani na šestej žádnou funkci. No a podle fandom Wiki existuje ještě jedna skupina, a to odmítači. Nebo litující. Je jich asi 43 a žijí poblíž vstupu do levelu 4. Jsou přátelští, teda dokud nezmíníte cokoliv neobvyklého, jako jsou třeba entity nebo level samotný. Nebo backrooms. Oni se totiž snaží žít normální život, jako by byli pořád ve front rooms. Takže budou s váma obchodovat, ale pokud jim nabídnete něco, co ve front rooms neseženete, happy nebudou. Co se týče toho, jak se dostat do levelu 4, tak stačí nouklipnout zdi v hubu, protože procházet v hubu dveřma je moc mainstream. Taky se sem dostanete výtahem z úrovně 3 a nebo odemknutými dveřmi v úrovni 2, případně, já nevím, propadnete jámou v úrovni 283, vyberte si. No a co se týče východů, tak občas se objeví východy, které vedou přímo do levelu 5 nebo 6 a jakýkoliv únikový schodiště, případně výtahy, vedou zpátky do levelu 3. Popravdě, co jsem tak slyšel, tak dostat se do a z levelu 4 je dost jednoduchý, takže to je fajn, vzhledem k tomu, že je to celkem bezpečný místo. Když teda nemáte smůlu, anebo neodolatelnou touhu koukat z okna. No každopádně, ať už půjdete z levelu 4 kamkoliv, tak si předtím nezapomeňte nabrat co nejvíc mandlový vody, protože, věřte mi, bude se hodit. Level 5 je o poznání zajímavější. Je to další nekonečný level, tentokrát nekonečný hotel. Což vypadá super, ale když vám řeknu, že se mu někdy přezdívá hrůzný hotel, už vám to tak fajn nepřijde. Hele, tahle ta zóna by měla být bezpečná, zabezpečená, s malým počtem entit, ale... A k tomu se nejspíš dostaneme. Level 5 vypadá jako hotel se spoustou chodeb a pokojů, nekonečný hotel se spoustou chodeb a pokojů, postavený ve 30. letech 20. století,
s nábytkem z 20. let 20. století. Z nějakého důvodu si tam prostě koupili 10 let starý věci. Nachází se tu tři hlavní prostory, do kterých se můžete dostat. Hlavní část, kotelna a Berlin pokoj. Ale k těm se dostaneme později. Celé místo je naprosto čisté a bez prachu. A když už někde nějaký prach nebo špínu najdete, tak je to opravdu jenom maličká vrstva a během chvíle zmizí. Ono to totiž vypadá, že se ta úroveň sama čistí a uklízí. Sakra, to bych potřeboval ve svým pokoji. Představte si, že byste, já nevím, vylili kolu a nemuseli to řešit, protože by ta podlaha a stůl a vůbec všechno uklidilo samo. Já to chci. Nicméně, když se budete procházet chodbami, tak krom toho, že na vás budou ze všude přítomných portrétů koukat divný obličeje, nebo minimálně podezřelý obličeje, tak celou dobu uslyšíte takovej tichej, ambientní zvuk smooth jazzu. Ten hraje z dobových gramofonů, který jsou napojený na hodně starý reproduktory, který ten zvuk následně vedou různě všude po hotelu. Zajímavý je, že se ty skladby měněj. A to dost náhodně. A nikdo neví, jak se měněj, nebo kdo je mění, a na základě čeho. Už začínáte cítit takový zvláštní pocity, že? No, bude hůř. Protože kromě hudby můžete občas slyšet divný zvuky. Krom toho, že můžete za zdí slyšet bujarej večírek, i když tam nic není, tak se dějou i děsivější věci. Někteří lidé slyší, jako by na ně někdo zezadu šeptal, a jiní dokonce cítí, jako by jim někdo poklepal na rameno. Ale nikdy tam nikdo není. Jenom oni. No a nemluvě o těch obrazech, které jsou úplně všude. A někteří lidi mají pocit, že na ně civí. Neustále. No ale pojďme se podívat na ty tři části, do kterých je level rozdělený. První z nich je hlavní hala. To je nečekaně hlavní část celé úrovně a taky místo, který najde většina cestovatelů, respektive místo, který budete s největší pravděpodobností prozkoumávat nejvíc, protože je fakt velký. A u vchodu. Stěny téhleté části jsou pokryté mahagonově červenými tapetami se zlatým zdobením. Někteří tvrdí, že tyhle tapety mají tváře. Naštěstí se to nepotvrdilo, ale neuklidilo mě to. Patra v téhleté části můžou být provedená v různých variacích. Někdy jsou stěny z tmavě ořechového dřeva, někdy z bílého mramoru, jinde můžete najít exotické rudozlaté koberce. Chodby jsou vybaveny zmíněným dobovým nábytkem, například knihovnou, skříněmi, starými pohovkami a osvětlují je staré svícny. Nicméně, když k ním přijdete blíž, tak zjistíte, že v některých jsou opravdu svíčky z vosku, ale některé ty svícny jsou elektrické. Z nějakého důvodu. A ty, které jsou elektrický, tak bzučej. Stejně jako zářivky v levelu 0. Děsivý. Nicméně zatímco chodby jsou vybavený tím nábytkem a vypadají vlastně jako v jakýmkoliv jiném hotelu, tak pokoje jsou prázdný. Většinou. Někdy ale jsou vybavený a dalo by se v nich bydlet, jenže je to takový problém, většina těch pokojů jsou zamknutý. Ano, občas se nějaký odemkne a pokud máte štěstí a je to ten vybavený, tak si tam můžete uslat. Jenže oni se ty dveře odemykají a zamykají tak nějak náhodně. A já si nejsem jistý, jestli se nemůže stát, že vejdete do odemknutého pokoje a když za sebou zavřete, tak uslyšíte cvak a máte novej domov, no. Na věky věku. Nicméně pokoje jsou označeny zlatými cedulkami s čísly, takže kdybyste se náhodou do svého pokoje chtěli vrátit, tak ho najdete podle čísla. Akorát je trochu složitější se v těch pokojích orientovat, protože ty čísla jsou rozmístěny náhodně, takže to není tak, že by byl pokoj 1, vedle pokoj 2, pak pokoj 3. Ne, je to random rozházený, takže hodně štěstí. Krom toho, že vás může něco zamknout v pokoji a vy tam umřete hlady, nebo žízní, tak je tady ještě jedna věc, na kterou byste si měli dávat pozor. Výtahy. V téhle části jsou výtahy. Jakože hodně výtahů. Různých výtahů. Od starožitných až po ty nejmodernější. Ale všechny mají jednu věc společnou. Podle tlačítek by měly jet do 382 pater. Ale pozor. Pokud stisknete tlačítko 1 až 12,
tak se nestane zas tak nic strašného, jen vás ten výtah přenese do jiné části patra, nikoliv do jiného patra. Takže takovej neškodnej troll, řekněme? Nicméně, pokud se rozhodnete vyzkoušet, co se stane, když zmáčknete 13. nebo vyšší patro? No, nikdo neví, co se stane. Kdo to zkusil, už se nevrátil. Další části tohoto levelu je Beverlyn pokoj. Také se mi někdy přezdívá věčná tančírna nebo věčný taneční sál, pokud chcete. Vstup do této místnosti je označen stříbrnou cedulkou s nápisem Beverlyn pokoj, nečekaně. Místnost je celkem prostorná a plná dveří. A když říkám plná dveří, tak je těch dveří tam fakt hodně. Jejich počet není vždycky stejný, je náhodný. A jeden cestovatel dokonce tvrdil, že jich napočítal stovky. A to nejenom normálně ve zdech, ale ty dveře byly i na stropě a na zemi. Dveře vedou buď zpátky do hlavního sálu, a nebo do kotelny. O té si povíme za chvíli. Nicméně největší šanci máte, že se dostanete zpátky do hlavního sálu. No a protože se odtud můžete dostat vlastně do všech částí levelů, tak se jí přezdívá hlavní uzel úrovně. Takovej malej hub. Mimochodem, kromě dveří je tam ještě jedna věc. Uprostřed místnosti stojí malý okrasný stolek. A nad ním velký lustr. Na tom stole je spousta pití, takže berte, nikde jsem nenašel informace, že byste nemohli. Ale taky je tam rozehraná hra Mahjong, což je podle všeho stará čínská kretní hra. Nicméně je zajímavý, že někteří lidi se tu hru pokusili dohrát, ale nikomu se to nepovedlo. Protože kdokoliv se o to pokusil, tak měl najednou strašně silný pocit, že by jako neměl a že by měl radši jít do háje. Třetí částí levelu 5 je kotelna. To je nečekaně kotelna. Velká kotelna plná starých strojů a spousty trubek, které lemují zdi. Zajímavý je, že v těle těch trubkách by dle všeho měla protýkat mandlová voda. Možná, že tyhle ty trubky vedou do levelu 4, do těch fontán a na další místa, kde tryská mandlová voda a tak. Podle některých informací ta voda občas vytryskne z těch trubek ven, ale nevím, jestli bych ji přímo z těch trubek pil, protože víte, mandlová voda může být všemocná, ale když má 100 stupňů a skončí přímo ve vašem obličeji, no ale je pravda, že to by vlastně taky vyřešilo vaše problémy. Tak nějak úplně všechny. Na pořád. No a poslední informace ke kotelně, nebudete tomu věřit, ale v této kotelně je fakt horko a samá pára. A jsou tu pece. Kouřící pece. A někteří cestovatelé tvrdili, že z nich slyšeli slabý šepot. Což je docela děsivý, ale říkám si, že je to možná lepší než hlasitý křik. Tak, to by byly ty tři prostory, ze kterých se skládá level 5. Ale podle některých existuje ještě čtvrtý. Kterýmu se říká vstupní hala. V originále lobby room. Ale nikdo neví, jak se do ní dostat. Ano, někteří lidi se z ní vrátili. Ale všichni opakovali jen, nemáte to vědět. A do několika týdnů úplně zapomněli, že v nějaký vstupní hale vůbec byli. Takže se zdá, že vám to místo zpětně vymaže vzpomínky. Nejdřív na to, jak jste se tam dostali, a později na celé to místo. A možná je to tak lepší. Kdo ví? Nicméně existuje hypotéza, že tohleto místo vlastně navštívila většina cestovatelů v Backrooms. Jenom si to už nepamatují. Každopádně vyšetřování pokračuje. Co se týče entit, tak na ty běžné tu narazíte fakt vzácně. Ale žije tu celkem velká populace smrtimolů. Na jejich hnízda můžete narazit po celém levelu, takže bacha. Taky prej můžete narazit na houndy, dřevíky, což jsou vudliny, to je fakticky tvář, která se objevuje na dřevě. Prostě si jdete kolem dřevěný stěny a najednou ksicht! Občas můžete narazit na skinstealery, strážce, v kotelně prý můžete narazit na mravence, ne na ty naše mravence, ale na entitu mravence a taky na honáky, wranglery. No a v hlavním sále můžete narazit na Samantu. Což je tahle roztomilá kočička? Teda pokud ji nenaštvete. Pak už tak roztomilá není. No ale dost bylo žvanění. Pojďte do mé kanceláře. Rád bych si s vámi popovídal. Není potřeba poslouchat dál. Jen pojďte. Vítám vás ve své kanceláři. Doufám, že jste se moc nevylekali. Jen bych si rád promluvil.
Obchodně, samozřejmě. Vím, že máte spoustu otázek a že jste se na ně snažili odpovědět sami. Ale není lepší získat odpovědi přímo od zdroje? Jakže mi to říkáte? Bestie z levelu 5? To od vás není moc milé. Co takhle? Gentleman z levelu 5. No ale asi vám to nerozmluvím, takže pojďme k věci. Tohle je můj hotel. Moje panství. No, není překrásný? Snad vám nepřinesl moc potíží. Víte, vést tohle místo tak dlouho není snadné, ale dělám, co můžu. Vy se bojíte? V pořádku. Nedokážu si představit, čím jste museli projít, abyste se sem dostali. Co kdybych vám nabídl pomoc? Malou dohodu. Takové naše malé tajemství. Stačí, když pro mě uděláte pár maličkostí. Nic složitého. A když to uděláte, slibuju, že už se nikdy nebudete bát. Nikdy. Přijímáte moji nabídku? Bez obav. Já držím slovo. Nebo mi snad nevěříte? Nevěříte? Nechoďte za ním! Při všech svatých nechoďte za ním! Nemůžete mu věřit! Je mi fuk, jak důvěry hodně vypadá! Nevěřte mu! Nevěřte obrazům ani vzorům na zdi! Je to lež! Jedna velká lež! Je jedno, jak krátce tam zůstanete! Vidí všechno! Cítí váš strach a použije ho proti vám! Pro mě už je pozdě, já kašlu na tu dohodu! Končím! Ukáže se jen těm, kterým chce. Když ho uvidíte, je už pozdě. Nenajdete ho. On najde vás. Neposlouchejte ho. A nedívejte se na ty obrazy. Prostě odtamtud vypadněte. Vypadněte! Level 5 obsahuje několik základen. Základna Megu, údržba pokojů. Má za úkol chránit jiné skupiny před entitami. Studuje úroveň, pomáhá cestovatelům dostat se skrz kotelnu. A samozřejmě pomáhá dalším skupinám. Jako je například útulný hotel. Ti v téhleté úrovni provozují hotel. Najít je můžete v hlavním sále pomocí příslušných cedulek. Rádi vás ubytují. Podobné hotely provozují ještě na úrovni 11 a 230. Pak je to skupina ti původní. Ti sídlí v jednom z Beverlyných pokojů. Tuto skupinu tvoří lidé, kteří do Backrooms vstoupili mezi lety 1300 a 1940. Což je zajímavý. O tomhle jsme se přesně s Birkem a dalšíma lidma už bavili. Jestli Backrooms existovaly i dřív, tohle je odpověď, že ano. Respektive, buď mezi lety 1300 a 1940 existovala nějaká tehdejší varianta Backrooms, nebo se ze všech těch časových linií dostaneme do těch samých Backrooms, které jsou prostě mimo čas a funguje to tam trochu jinak. Každopádně tahle skupina je celkem elitářská a nepřijme mezi sebe nikoho, kdo pochází z pozdější doby. Takže lidi z roku 1941 a dál máte smůlu. Většinou se drží stranou, nicméně občas se vám s nimi může podařit obchodovat. Je jich kolem 30 a jsou mezi nimi některé známé historické osobnosti. Například Amelia Earhartová, což je letkyně, která zmizela nad Tichým oceánem v roce 1937. Nebo Dorothy Arnoldová, která za záhadných okolností zmizela v roce 1910. Ale najdete tu i Johna Jacoba Astora IV. A kapitána Edwarda Smise, kteří se v roce 1912 podle oficiální verze potopili spolu s Titanikem. No a poslední komunita nebo společnost, která se v levelu 5 nacházela, už nenachází, je ztracené společenství sálu. Tuto společnost tvořila neznámá entita. Nikdo neví, co to bylo za druh. Stejně tak nikdo neví, kolik jich bylo. Víme jen, že sídlili v části s knihovnami a že většinu času trávili sbíráním a studiem různých informací a také debatováním o historii a zeměpisu. Za svou existenci nazbírali ohromné množství spisů a informací, které jsou pro cestovatele přístupné dodnes, protože stále existují, a je to dost užitečný zdroj informací. No a na závěr už jenom klasicky, jak se do levelu 5 dostat. Ověřené způsoby jsou schodiště v levelu 4 a výtah v levelu 3, případně poškozené dveře v levelu 19 nebo dům v levelu 10 a tak dále.
No a ven se dostanete opět po schodišti do levelu 4 a výtahem do levelu 3. Případně pokud se dostanete do hlubších částí kotelny, tak se můžete dostat do levelu 6. Tmavé dřevěné dveře vás můžou dostat do levelu 9. Nicméně pokud blikají světla a pak se objeví dřevěné dveře, dostanou vás do levelu 27. No a kovové vás dostanou do levelu 98, plus část hotelu, kterou střeží Mac, tak tam je vstup do levelu 171. Tohle bylo celkem vyčerpávající. Omlouvám se, vím, že jsem sliboval, že tohle video bude o levelech 4 až 7. Sami vidíte, jak je to video dlouhý, takže jsem se rozhodl to takhle rozdělit. Každopádně zdravím vás na premiéru, jste úžasní a krásní. Zdravím ale i vás, kteří sledujete ze záznamu. Opět bych vás chtěl poprosit, pokud máte rádi záhady, jsou tady i videa, která nejsou o backrooms a myslím si, že jsou zajímavá, třeba v pátek vyšly havajské legendy. No a pokud mě chcete podpořit, tak si můžete koupit členství, a nebo mi prostě jenom dát like, nebo napsat komentář. A nebo mě sdílet. Tak jo, to bude pro dnešek všechno. Tak se mějte krásně a dobrou noc.